No fakt, že jo? A cože? Cože? To, jaký jsem měl štěstí teďka, jak mě ta hra potahala. Já jsem tam našel asi nějaký vzorec. Ne, ty šmejde! Můj vzorec! Můj vzorec! Rychle. Rovná se MC na druhou. Tady je tlačítko! Tady je tlačítko! Ale skoč na ten prohnaný vysavač! Já tam nevidím! Ty šmejde! Ty šmejde, ještě jedno. Yes, máme to!